dokonalení tvary obličeje, kontury a krku potřebujete nejlepší liftingovou péči. Nový Revitalix na obličeje, kontury a krku L'Oréal. Obmestní liftingová péče si taky brýna respektuje a líbí nápady. Dokonalení kontury, hračí krku, má větě jako policejnou. Nový Revitalix na obličeje, kontury a krku L'Oréal Paris. Protože my za to stojíme. Senzor a tak uvolní